Takže zdravím kytaristy, hlavně ty, kteří se rozhodli z toho backlightu, z toho doprovodu přistoupit k solový kytaře, k solový hře a nějak se tam posunout a nějak se tam najít. Takže v nějakých těch předchozích dílech jsme si řekli učit neučit se licky, učit neučit se noty. Má to nějaký význam pro toho soláka? Asi jo, protože ten solák by měl vědět, co chce hrát, co má pod prsty a jak se na tom hmatníku orientovat. Takže jsme si řekli něco, jak je kombinovaná de facto bluesová stupnice. Bluesová stupnice už je takový slogan, který dneska každý chápe, ale dřív, jak už jsem řekl v předchozím díle, se to bluesová stupnice nejmenovala, jde o alternaci stupnic. To znamená, pokud chceme v jedné durové stupnici melodicky chceme zahrát nějaký sedmičkový akord, který na té melodické řadě durový se nám ten tón nějak nenachází, tak si ho tam musíme nějak přidat. Takže alternujeme stupnici a stupnice s jedným Bčkem, jak víme, je F-dur a pokud my v C-durový stupnici chceme zahrát vlastně C7, tak vlastně si tam musíme zahrát tu F-durovou stupnici nebo ji naroubovat do té C-durové stupnice. Takže tam já jsem vám ukázal jeden takovej druh, zase podotýkám, učím vás to takhle schválně. Budete rychlejší vnímat to, co chcete na tu kytaru zahrát, nebo jak jsou postaveny ty akordy. Když potom se nějak nad tím zamyslíte, tak vlastně zjistíte, že se furt pohybete v nějakým kruhu. Nějakým akordickým kruhu. Jo? To znamená, že jsem vám říkal vysvětlovat ty ajolský. Mám speciální sekci, kde se zabývám jenom modálními stupnicemi. A to jsou stupnice, které jsou na naší dané tonové řadě C-durový, kde každou tu stupnici hrajeme od daného tónu, z toho tónu z té naší melodické řady ty durové stupnice. Jo. To jsou modální stupnice. Ty stupnice nemají žádné křížky, pohybujeme se jenom v té dané řadě melodické, která obsahuje ten C-dur. Jo. Jsou modální stupnice absolutně bez křížku. Když je samozřejmě budeme transponovat do jiné stupnice, třeba do G-duru, tak G-dur už má jeden křížek, to je Fis, jo. Ale zase v té modální stupnici budeme hrát jenom to Fis, ať se bude jedna jakoukoliv stupnici. Proto u nás se učí z C-duru, že je to takový mustr, kde vlastně jako prvopočáteční melodická řada durová je absolutně bez křížků. Proto se i líp učí ty modální stupnice, že tam nezavádíme žádný křížky nebo Bčka. No. A když si potom budeme vysvětlovat tady ty sedmičkový akordy, které se dneska běžně používají v jazzový, rockový hudbě, že jo, tak je nějak to pojmout a nějak to chápat, proč tam dochází ty alternaci stupnic. Jo. Proč tu stupnici teda alternujeme a proč tam zavádíme, tady chceme hrát C7, v té melodické řadě C-dur, proč tam musíme dosadit nebo naroubovat tu F-durovou stupnici. Jo. Něco podobného je, zase podotýkám, teď trošku zabrzděm a trošku jiný téma, aby jsme tomu vůbec rozuměli. Máme vlastně 12 půltónů, a jeden oktávový, to znamená od C do C je oktáva. A máme 12 půltónů. Stupnice, které jsou zapsané křížkami, to znamená tou mřížkou, to znamená, to jsou stupnice, které jsou z daného tónu té C-durové stupnice, to znamená C, C-dur, D, D-dur, E, E-dur, F, F-dur, G, G-dur, A, A-dur, B, B-dur. Výjimka je tady, jak vidíte, ten B-dur a F-dur. Tam se píšou křížky. Musel bych udělat speciální díl, proč zrovna už jdeme po řadě, to znamená,
Tady máme C, tady máme kvartu. Na té kvartě, proč my už nepíšeme křížek v tom F-duru, ale píšeme to Bčko? Problém je v tom, co jsem vám tady snažil vysvětlit, že vlastně C-durová stupnice, ta melodická řada, má dva přirozené melodické půltóny, které v té stupnici jsou. A to máme, já si to zase synchronizuju. To máme. To máme C a H. A E, F. Jo, to máme dva přirozený půltony, který tam máme. Ale my je nazýváme F, E klasicky, protože nám tady vzniká C, D, F. To máme tři celý tóny. A C dolů a to H. Pro nás je to H, jak jsem říkal, má to nějaký smysl, protože je přirozeně v té melodické důrové řadě. Potom to B. Proto v té latině, jako by dneska používáme B, bylo to kulatý B, jak my píšeme normálně, velký B. A to H se psalo hranatě. My jsme si ho napsali jako háčko, protože to B opravdu bylo takový hranatý, švabachový. Jo? A když vezmeme ty horní příčky, jak nám z toho vyjde to háčko. Jo? A to hranatý B, protože my jsme přebrali hudební nauku vlastně z latiny nebo z řečtiny, tak vlastně my kopírujeme tu stávající starou nauku. Jo. Protože všechno de facto nazýváme pořád latinsky. Jo. Málo co my nazýváme vlastními českými názvy. Jo. Jako máme řadu tónů, že jo, to znamená prima, sekunda, že jo, a tak dále. Nebudu to tady zase zdržovat to video. Takže pro nás to má nějaký smysl a nám tady právě proto vzniká tady ta půltonová řada. To je to C. Z C do A. Z H do B. Tady máme to A. Takže my tu máme to samé tady. F duru. To znamená D, S, E, F. Jo? Takže nám tady takhle vzniká raz, dva, tři, čtyři. Teď si ještě něco povíme o tónu a o intervalu. Často vidím, že někde na nějakých webových stránkách, nebo když hledáte na Google, chcete se rychle učit, tak vám říkají, že máme intervaly. To znamená C-durová stupnice, že má nějaký interval. Jo? Tím se myslí nějaký rozestup tón mezi jednotlivými tóny. To znamená C, tím se myslí interval. Ale ono, když se na tě zamyslíte, tak vás to učí špatně. To nejsou intervaly. Protože když si vezmeme interval, řekneme si, co je interval. Interval je časový úsek. To znamená, když půjdu do fabriky a budou mi za jednu hodinu platit korunu, tak já, abych si vydělal 3 koruny, musím dělat 4 hodiny. To znamená, 0 hodin do první hodiny mám jednu hodinu, to je první interval, to znamená CD, pak DE, to znamená druhá hodina, třetí hodina a čtvrtá hodina. Já jsem oddělal jenom 3 hodiny. Časově. Protože jdu od nuly, abych dovršil jednu hodinu, to je první interval, takže dělám hodinu. A když je budu počítat, tak vlastně, když budu počítat i ten nultý počáteční čas toho intervalu, tak někdo řekne, jo, ty jsi dělal 4 hodiny, ne, dělal jsem 3 hodiny. To je interval. Takže interval nám říká, že to je časový úsek. Časový úsek se vyjadřuje spíše v notách. To znamená, když vemu klasicky, máme čtyři takty čtvrťový v jedné celé době. Takže když mi zazněje to Cčko, tak mi musí znít dvě osminky. Vlastně je to zlomek.
Tady se, myslím, zlomky začnou učit ve čtvrtý nebo v pátý třídě. Jsou to zlomky. Tudíž já nemůžu tvrdit, že do kvarty, co jsou čtyři tóny, máme čtyři intervaly. Nejsou to čtyři intervaly. Jsou to čtyři tóny. Jo. Pokud bychom počítali intervaly, jeden, máme jenom tři. A my tam nemáme tři tóny, my tam máme čtyři tóny. Tudíž něco je, když řekneme, že máme čtyři tóny, a čtyři intervaly. No, protože od C do D máme jeden interval, ale zahráli jsme dva tóny. V tom jednom intervalu. Proto by, když teď hraju Cčko s půlkovou notou. Intervalu půlový noty, jo. Takže pozor na to, neplet si to, já někdy na to narážím na internetu, že někdo to takhle vysvětluje, že si plete intervaly se zaznějícím tónem. Nemáme intervaly. Na cedilové stupnici, když se ji učíme jako řadu, to znamená, když postavíme do řady lidí a budeme počítat jako interval, tak nám vždycky bude jeden člověk chybět. My počítáme i toho prvního člověka. My ho nepočítáme. Pepík, Franta jeden. Ne, Pepík je jeden a Franta je taky jeden. No. Takže něco mezi řadou a mezi intervalem. V řadě vždycky máme konkrétní osobu, konkrétní tón, ale v intervalu ne. Interval počítáme od nuly do jedničky, jak jsem říkal, že půjdeme si vydělat za hodinu jednu korunu, tak tu hodinu tam musíme odpracovat. A pak chceme ještě druhou korunu, tak budeme pracovat další. To znamená, pracovali jsme od jedné hodiny do tří, bylo to vypadalo, že jsme dělali tři hodiny, ne, dělali jsme dvě hodiny. To je ten interval časový. Jo. Takže jenom takhle bokem, abych to nějak dovysvětlil, jaký je rozdíl mezi intervalem a tónovou řadou. To znamená, řada nám říká, že tam každý ten tón má svoji číslovku. 1, 2, 3, 4, 5. Tak v intervalu to nemusí tak být. V intervalu můžou být dvě číslovky spojené dohromady. Jo? To je časový interval, úsek mezi jednotlivými tóny a tak dále. Jo? Takže to jsem asi tak nějak chtěl říct. Pak ještě, jestli to má nebo nemá smysl, protože ona ta hudební nauka je poměrně složitá. A jak hluboce se do ní vnořit, aby jsme vůbec chápali nějak, co chceme na tu kytaru hrát. Jo? Ono se nejedná jenom o tu kytaru. Jo? Ona, pokud se budete učit vlastně hudební nauku, tak to zasahuje do všech nástrojů, protože ta nauka je stejná. Ten princip je stejný, protože vytváříme nějaký tón nebo hrajeme nějaký tóny, který harmonizujeme do nějakých akordů. Když jestli je to strunný nástroj, nebo jestli je to klávesa, tak je to stejný. Nebo jestli pískáme na nějakou flétnu, jo. Pořád se tam učíme to samý, jo. To znamená, máme nějaký mustr, jak jsem řekl, máme tu C-durovou melodickou řadu a na tý my stavíme ty akordy, harmonizujeme, to znamená základní akord máme už. Opakování matka moudrosti, základní akord máme teda trojzvuk, znáte kvint akord, který je postavený vlastně na dvou tercích, to znamená prima, tercie, kvinta, pak máme takzvaný sedmičkový akordy, když se napíše C7, myslí se, že je to sedmičkový akord s velkou tercí a když se napíše C maj, tak je to akord s tou velkou sedmičkou, to znamená, jo, že hrajeme to háčko, nenarušujeme, když napíšeme C maj 7, nenarušujeme řadu, melodickou řadu, jo, to ty durový stupnice, ale pokud tam dáme to C7, už narušujeme, protože to Bčko my tam nemáme a to bylo v předchozím díle, jak se vám to tam vysvětloval, jak tam dochází ty alternace těch stupnic a dneska se tomu říká, když už je hotová, složená ta stupnice, k tomu říkáme, že je bluesová, jo. Takže se vám tam, abych navázal na ten předchozí díl, se vám vysvětloval, že na C majorový akord, pokud chceme rychle hrát,
F7. Tak prostě použijeme cmy. To znamená cmy, proto vás to takhle učím. Cmy je malý S-dur. Jako když vezmeme Amy, tak Amy je malý C. Proč? Protože mají stejný základ. A ty bluzové stupnice mají stejný. Jo. To znamená, já když budu hrát C major a chci teď hrát F7, tak to snížím do toho cmy, což je malý S-dur, jako říkám C. A hraju tu F7. Budeme hrát to Amy, tak si tam zahráme i tu F7, jo? Jo, a to samý tady platí. Teď máme takhle S-dur, protože vždycky nejlepší orientace je, že si vezmeme C-čko tón a vezmeme si vždycky celý tón, ne s půltonami. A malý B máme k mi. Teď se podíváme, jak jsme minule vysvětlovali s tou kvartou. G, C. Přirozený na G-durový stupnici máme G7. A pokud, jak už jsem vám říkal, pokud budeme hrát z Gčka, a chceme zahrát C7, tak je jednodušší snížit T major do toho minoru. A budeme hrát C7. A C7 máme takhle. Jo, máme ten C7 položený v tom gumi. Jo. Vidíš? B-dur. Gmi je malý B-dur. Na C-čko hrajeme F-durovou. Aby jsme tam dostali to B. Jo? To je F a malý F máme dmy. A jako jsem vám říkal, že když si vezmeme Gčko a snížíme si ho o půl tónu na to F, tak to F je vlastně sedmičkový akord. A my si ho snížíme do toho malého F, což je dmy, a my na G7 ještě C-durový stupnici. Můžeme hrát to dmy, jak jsem vám tady ukazoval. Když jsem vám tam ukazoval, jak se tam vlastně hrajou ty sedmičkový akordy a že si tady můžeme zahrát i to dmy. Tu kvartu. To je přesně to, co vám teď vysvětluju, jo? Hraju dmy, jo? To znamená, že ta rychlá orientace je tady vlastně v tomto systému, jo? Když můžu hrát, já mám přirozeně vlastně mám v té C-durové stupnici tu G7. A dmy je ta modální stupnice. To znamená, já hraju dorskou stupnici nebo modus, dorský modus v té dané stupnici hraju na to C7, jo. Jo,
je to jenom, je to módus modální stupnice. No a vychází z těch tředurový stupnice, z ty naší melodické řady, ale to dmy nám, protože dmy má terci FK, že jo, a F a H je triton tý F sedmičky. Jsme zpátky v C-čku, jo. To je taková nejrychlejší orientace. A teď proč nám to takhle pěkně vychází? Je to vlastně taková matematika ve zlomkách, kdy vlastně, když si budeme transponovat stupnice, řekneme si, no tak máme tady... Já tady vysvětloval tu... Že nám tady vznikají takhle 4,5 tóny. To samé nám vychází z toho F, z toho F duru. 4,5 tóny. Takže my, když budeme transponovat vždycky každý ten tón jenom do kvarty, to znamená do 4 tónů, tak nám bude přesně vycházet ten mustr, jo. Jo. Máme stejný mustr. Ale teď bude problém. Když to začneme... Když to začneme, ten mustr řadě podle celé stupnice, tam nám nastane problém. Protože Gčko... Tam končí normálně v tředurový stupnici. A když máme to Fko, tam vychází v Bčku. Sice nám končí v Dčku, ale máme tady kříže. No a čím se posouváme v té kvartě, tím transponujeme tu stupnici, zjišťujeme, že nám tam přibývají ty křížky. A když budeme vlastně to stavět jenom na té kvartě, na těch 4 základních tónech, tak v tom bude mít těžký hokej, protože každá ta kvartitura, jedna bude mít jeden křížek, druhá dva, třetí tři, takže nám každá ta stupnice bude vycházet, že budeme mít 2 nebo 3 stupnice s 3 křížky. Jo. Pak jedině se naučit jenom transponovat a nemyslet na žádný křížka, jenom brát mustr, prstoklet nějaký nebo i na těch klávesách a nějak se tím nezabývat. Ale my máme vlastně stupnici danou 4, a tady máme glis na to Gčko. Takže my tu máme takovej přechod. A právě to Gčko nám vychází ta kvinta, jo? Ta kvinta nám vychází v té durové stupnici. To máme v kvartě. Ale co dá? Teď si řekneme, dobře, tak zkusíme stavět všechny ty stupnice do kvinty, ale budeme se snažit stavět a tam právě narazíme na ten problém, proč máme křížky a proč máme Bčka. Protože v tředurový stupnici máme 1, 2, 3, 4 tóny, to znamená 3,5 tón, a teď už budeme stavět tóna F po vzoru C-durový stupnice. To je F-durový teď, jo. To bude to modální stupnice. F, G, A, H. 1, 2, 3, 4 a pátý tón C je půl tón. Tady je zakopaný ten pes. Že my první terciální řadu máme 3 + 1 půl tón. A od FK terciální řadu máme 3
a plus 2,5 tóny. Tam je to trošku jinak. Nechci to teď rozebírat a ukazovat, jak se to staví, jak se to budete psát pod sebe, ty tóny, teď je budete různě posouvat, aby vám furt ten mustr seděl na té cédulové stupnice, aby roste těch tónů. Ta řada se dělá. Tak se doberete různě, jak to budete transponovat, doberete k tomu, že vám vyjde 7 křížků a 7 Bček. Vznikne nám tam, nemáme disdur, ale máme esdur. Nemáme ajsdur, ale bédur. Jo? Dopracovali byste se tomu, proč tomu tak je, proč nemáme ajsdur. Ale ajs používáme jako křížek, ale nepoužíváme ho jako stupnici. Používáme ho jako bédur. A to sami nepoužíváme disdur, ale esdur. I když křížku máme, jo. Když vezmeme cizdur, tak máme 7 křížků, jo. Takže když to začnete si takhle transponovat, jako jsem to dělal, já bych na to přišel, tak jsem vlastně k tomu se dopracoval sám, jo. Aniž bych dělal nějakou konzervu, jo. Říkám, já vždycky si sednu a přemýšlím nad tím, třeba si sednu k papíru, jo. A snažím se na to přijít, proč tomu tak je, jo. Takže najednou zjistíme, že nemáme disdur a azdur. Když jsem říkal, že křížky se píšou na tóny, které jsou v dané cedulové stupnici. A řeknete si do prčes, no tak ten chlap se asi nevidí do huby. Tak říkám, že je cizdur, ale to už je mimo. Takže je to vlastně desdur. A my desdur nemáme. Je právě v těch bečkách. Protože my, kdybychom vzali azdur, tak se nám bude překrývat s křížkami daný stupnice. Jo? Protože my, když máme gédur, má jeden křížek. A kdybychom je všechny psali jenom v bčkách, tak zjistíme, že gédur by měl jedno bčko, fdur by mělo jedno bčko. Jo. Teď byste vzali D-dur, to by mělo dvě Bčka a B-dur by měl taky dvě Bčka. Teď byste vzali A-dur, by měl tři Bčka a S-dur by měl taky tři Bčka. No tak, jak to rozlišit? A čím výš půjdeme, tím větší hokej v tom budeme mít. Jo. A to nám právě dělá to, že my z té kvarty, nebo kvartálního, tý kvartální stupnice, tady přecházíme o celý tón. Jo? Že ta melodická řada C-durová nemá pravidelný intervaly. Jsou tam ty půltóny. A na tom druhém kvartálním intervalu my máme celý tón, nemáme tam půltón. Jakoby začínáme znovu tu kvartální melodickou řadu. Jo? A jakmile na tom Gčku, to do Fka máme kvartu a Cčka do Gčka máme kvintu, ale my z toho Cčka začínáme novou tu kvartální řadu, jo, melodickou. Proto nám to tam takhle vychází. A když si to budete psát pod sebe, takhle si to napíšete, jak vám to říkám. A budete to transponovat, tak dojdete k tomu, že najednou všechny ty stupnice, protože máme jenom 5 Bček. Jo. Tak když si proč si píšeme 7 křížků a 7 Bček, když máme jenom 7 půltónů. Teď to vemu z jiné strany. Pojmenujeme si všechny tóny, vynecháme, že známe nějaký C-dur. A všechny tóny, půltóny si nějak pojmenujeme. Což už dřív udělali, že jo, v latině. To znamená, bude mít C, cis, D, dis a tak dále. A nebo C, Cs, Cs, Cs. A, As, B, Bs a tak dále, jo. My si je můžeme pojmenovat jenom křížkami nebo Bčkami. Že tam úplně prostě nebude. Jo, my můžeme napsat Cs
je H, CSS je B a CSS je A. Jo. My můžeme klidně napsat B, je to A. Takže my, aby jsme si rozepsali nějak tu melodickou řadu, tak my si jakoby latinsky pojmenujeme všechny půtony s tím oktávovým C. A řekneme si tak, a C-dur je muster. Jo, máme kvartu, celý tón a kvartu, jo, vždycky čtyři tóny. No tak si to budeme rozepisovat, a tím vlastně získáme tyhle ty stupnice. Jo. Takže to asi tak na to vysvětlení. Říkám, já teda tohle to by bylo tak na tři nebo na čtyři díly, abych vám to názorně ukázal nebo napsal. Jo, nějak, jak ty řady jdou a jak. A myslím si, že jsem vám asi naznačil, jak se v tom sám nějak zaorientovat nebo si to zkusit nějak vysvětlit, protože vy to musíte pochopit. Pochopíte to jedině tím, že se do toho vnoříte a budete se snažit najít tam tu zákonitost. Tím to nejlíp pochopíte. Ne tím, že vám to někdo řekne, takhle to je hotový výrobek, vy to musíte pochopit sami, proč to tak je. Proč ty sedmičky nebo proč ty alternace tam takhle jsou. Jo. Tak se člověk nejlíp učí. Jo. A ne jít do školy a něco vám tam narvou do hlavy a to je básnička, to se naučíš a to by v životě potřeboval, ale vy tomu nerozumíte. Vy víte, že třeba takhle to tam máte hrát a vy tomu nerozumíte, proč to tam hrát. A solák podle mě, dobrý solák, který chce umět improvizovat, to musí vědět, co tam hraje. A proč to tam hraje. A jak může alternovat tu danou stupnici, jak tam může trošku vybočit, aby kreativnější. Jo, aby toho posluchače najednou nasměroval úplně někam jinam. Já třeba začnu hrát úplně v jiný stupnici, jo, která tam sedí a má nějakou zákonitost harmonickou. Jo. To musí solák vidět. Nesmí se bát a říct, já hraju v C-čko a teď tam budu hrát jenom ty čistý intervaly, jako je třeba pentatonika. Jo. Nebo jenom ta power akord. Já budu hrát jenom ty čistý intervaly a vím, že tam teda nebudu mimo, ale není ta melodie. Jenom intonujete. Na solo je o melodii a o té rytmice. Jo. O těch intervalech, jak je budete hrát časově. To znamená, rychle nezmená vždy pěkně nebo líp, jo, protože každá prodloužená nota nám dává zase větší rozměr. Jo, to, že tam můžeme zahrát něco rychleji. Jo, takže to, já to asi zkrátím, navážu potom, že by to video nebylo zbytečně dlouhý a pak si něco povíme teda, jak dál, asi bych měl ještě vám říct, jak vypadají ty harmonické moly, to je taky alternace stupnic, ale moly ty se píšou v křížkách, v té křížce, takže vám vysvětlím v tom dalším dílu, proč teda harmonické moly nebo melodické moly, máme jenom dva moly a ještě nějaký cikánský, ještě zvlášť, melodický mol už je, se říká cikánský, oni mají ještě jeden zvlášť, jo. To se tam ještě dává sedmička, buď volová nebo durová, jak se takhle říká, velká nebo malá septima. Jo. Takže to až v tom příštím díle, ale myslím si, že solák by měl tohle to vědět a znát, jak si co si může dovolit určitý skladbě, co tam může zahrát, jak má postavený ty akordy, jaký jsou tam alternace těch akordů a jakou stupnici tam zvolit, nebo jak se tam rychle orientovat. Takže zatím opatrujte se a více asi věnujte k tomu, jak se pohybovat, nebo proč se takhle pohybovat na toho matníku a jak si vybírat různý ty prstoklady v těch stupnicích. Jo. Takže ať se vám daří a ať vám to hraje.